Trenére, dnes odlétáme do Athén, vezeme sebou dvougólový náskok. Co bude pro odvetu s Panathinaikosem nejdůležitější? Tak 2-0, kdyby nám někdo řekl před zápasem vlastně tím domácím, že povedeme 2-0, tak bychom to všichni brali všema deseti. Samozřejmě dobrý výsledek, ale je to ošemetný, protože víme asi, jaká nás tam čeká atmosféra. Takže určitě nedostat gól po celý zápas nejlíp, aby jsme udrželi čistý konto. A samozřejmě čím by se to prodlužovalo, čím díl udržíme to čistý konto, tak věříme, že oni se budou tlačit víc dopředu a potom na ty breaky bychom měli šanci tam prostě uspět dát góla, což by bylo skvělý. We know the second round will be difficult because of the context of the atmosphere in this stadium and we won 2-0 in the first game. So I think for sure they will want to attack and I think they will let the space for us, so we have to use this. Tamní stadion, po nejstarší stadion v Řecku, pojme 16 000 fanoušků, ale bude asi hodně důležitý nepodlehnout atmosféře, protože řečtí fanoušci ukázali i u nás ve Fortuna aréně, čeho jsou schopní. Tak samozřejmě to asi všichni víme a koukali, každý se může kouknout na YouTube a tam vlastně vidí tyhle ty chorály a co oni dokážou a nenechme se zmást, že to je jenom 16 000, oni opravdu jsou temperamentní a když to rozpoutají, tak je to fakt vyloženě peklo a právě my jim nesmíme tuhle dát tu šanci na hřišti a tím pádem eliminovat i vlastně to hlediště, jako když budeme hrát dobře a budeme prostě kvalitně držet míč a budeme hrát něco podobného, co doma, což bychom chtěli, tak by jsme mohli vlastně tohle tu atmosféru trošku jako tímhle s tím eliminovat. I think is the very important thing for us because I think the fans help us to win some games, but for them, but for us the thing is we don't have to think about this and we have to be focused on the game and don't care about the fans, the atmosphere, the stadium and you have to be focused and I think it should be all right for us. Ve čtvrtek dle předpovědí v Athénách bude 35 stupňů, pomůže klukům, pomůže týmu fakt, že obdobné teploty byly v Česku? Tak v té Evropě celý jsou tepla a vlastně jsme na to teď jako zvyklí a tady doma jsme se s tím dobře popasovali, uvidíme, jaká tam bude vlhkost, ale tak nějak ono to nikdy nepomůže, jo, tohleto vedro pro fotbal moc není, ale samozřejmě musíme se s tím poprat, nedá se nic dělat, je to pro oba dva týmy stejný. Yes, I'm ready because we had like at almost the same weather in Czech Republic, so it's like the good preparation for go there. Poslední ligový zápas se Zlínem při výhře 4-1, tři naši hráči zranění, jaký je jejich stav a v jaký podobě tým nastoupí do letadla dneska? Tak tohle to je takový smutný, ale prostě je to fotbal, viděli jsme to všichni, bohužel s Evem nemůžeme počítat, vlastně je zraněný jej Provi. Uvidíme, odletí s náma jak Ševa, tak Moses Usor s náma letě, ale to se rozhodne až na místě, jestli je budeme moct využít do toho zápasu, ale bohužel s Evem to je fakt špatný, takže ten s náma vůbec nepoletí a je to velký pro nás oslabení, protože jak víme, samozřejmě je to prostě ofenzivní skvělý hráč, který umí dát gól, skvěle umí zahrát standardku, takže ten nám bude hodně chybět.